Je to tady lidi, konečně je tu Dying Light 2. Správně lidi, mám tady úplně z brusu novou sérii na hru Dying Light 2. Abych si přiznal fakt jako rok jsem se těšil na tuhletu hru jak hovado. Protože já jsem minulý rok natáčel Dying Light 1, protože já jsem do té doby nějak jako vůbec o Dying Light 1 vůbec jako nevěděl ani podobně nic podobného. No a hned jak jsem začal tuhletu hru natáčet, tak jsem si ji úplně totálně zamiloval a hned jsem chtěl ty kráso pokračování, abych věděl, jak to dál bude pokračovat. I vy sami jste byli úplně totálně nadšený z týhletý série a hrozně jste se těšili, až vyjde dvojka. Nicméně, ale už je to konečně tady, konečně jsme se toho dočkali a je to tady. Je tady konečně 4. února a jdem se o toho vrhnout. Civilization is a vulnerable thing, a whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe in motion. Haran, an entire city wiped from the map. Those left behind there did not stand a chance. The world's greatest minds came together and found a vaccine against the Haran virus. Finally, mankind had prevailed against the disease. But people always want more. Despite a promise to shutter its labs, the GRE continued its research in secrecy for military purposes. It didn't take long for a variant of THV to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted. The few who survived now live in small enclaves. The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands. They are known as pilgrims. Somewhere on the map, one city is still standing. A city isolated from the outside world. A city with special rules. Now, it's the last bastion of humanity. A chance for us to learn from history. And for once, make the right choices. Because every choice you make here shapes the future. Irreversibly. Pro ty z vás, který vůbec jako netušejí, co je Dying Light, jakoby ten svět a podobně, tak jde o to, že svět zachvátila zombie apokalypsa, nebo takhle, konkrétně jenom jedno určitý město, konkrétně Haran. V tomhletom městě se to prostě úplně totálně vypuklo a vlastně my jsme tam hráli za jednoho týpka, který tam jakoby přišel pro ten lék, protože oni tam byli právě někde jakoby údaje na flash disku, co se týče právě léku pro ten virus. No a ono si to tak trošičku jako no, docela podělalo, ale to vám radši nebudu spoilovat, pokud jste tu hru nehráli a ani neviděli můj gameplay. Pokud vás to zajímá, tak se když tak na to koukněte celou sérii, když tak najdete u mě na kanále. Ale teď se vrhneme teda konečně na tu dvojku. Tahle ta hra, vlastně, jak jste viděli hned jako v tom intru, vám řekla, že vlastně Haran kompletně padl. Vlastně skončilo to tím, že vlastně za tu minulou postavu, co jsme v té minulé hře hráli, tak jsme tam na konci právě zničili celý tohoto město pomocí právě nějaký té bomby. Lidstvo prostě přežilo ten virus, zároveň se našli i očkování na tu
tuhle ten virus a vlastně všichni byli OK. Jenže GRE, ty ta naše krásná, milovaná prostě firma, nebo prostě ta bezpečnostní agentura, když to tak blbě řeknu, tak prostě furt dělala testy na tom virusu a prostě si to zase uteklo, no, to je fakt skvělý. Takže ven unikla nová mutace právě tohodle haranskýho viru a jak si to už prostě úplně totálně zdecimovalo celý lidstvo. A jak jste viděli, prostě je tady jenom pár malých měst, který prostě se držej a lidi se tam prostě fakt jako jsou semknutý a pracujou spolu. Konkrétně budeme hrát za Aidena Kendwella, co jsem tak si zjišťoval. A to je ten týpek, která jde hledat svoji sestru právě do jednoho z těch měst. To město se konkrétně jmenuje Viledor a ani bych se přiznal, tak ani nevím, kde ono se přesně jako nachází. To tam jako nebylo nikde jako řečený. Tak či tak v tomto městě budeme muset dělat hrozně důležitý rozhodnutí, co se týče toho, ke komu se přidáme, protože v tomto městě budou dvě frakce a budeme se muset rozhodovat, jestli budeme spolupracovat právě s jednou frakcí nebo s druhou. Zároveň budeme muset zabírat různý bejsky, aby jsme prostě k té frakci nějak jako víc přilehli, aby nás měli třeba radši. No, bude to podle mě docela dost jako zajímavý a hlavně budeme tady dělat i různý hodně důležitý rozhodnutí, protože vlastně ta hra nám právě k tomu jako napomáhá. Takže na 100% věřím tomu, že tady prostě budou i daleko jináčí konce prostě v této hře. A třeba se mi i podaří udělat jako i víc těch konců. Ale těžko říct, protože spíš si typuju, že ne, protože i když tady budete mít hodně těch rozhodnutí, tak potom samozřejmě můžete mít daleko jináčí prostě konce a všechno možný, no prostě může to vypadat kompletně jinak. No nicméně já to ale už nebudu zdržovat, toto budem takhle na úvod nějaká prostě taková ta průvodní mluva, jak se říká. My si do toho instantně půjdeme vrhnout, doufám, že se vám ta série bude líbit, samozřejmě budu muset, když ji budete sdílet, když to budete dávat tomu lajky, protože tahleta hra prostě je naprosto skvělá a já se to strašně těším. Jdeme se do toho instantně vrhnout, hoďte tam ten like lidi a jdem na to. Dávám novou hru, dáme si to jako na normální, prostě jako klasiku a jo, nebudu to zdržovat, jdem se do toho vrhnout. Game used to be more fun. And you used to be younger. And dumber. What matters is, you're still just as fast. Because a slow pilgrim yeah, is a dead pilgrim. Yeah, I know. Get up here. I want to show you something. To si děláš takhle cítit, takhle na začátek tady jako začínáme. Oh, very good. Jo, by the way, jsem zapomněl úplně kompletně říct, tady ta hra vám teď ukázal, že tohle to je 15 let po úpadku. Což znamená, že to je 15 let potom znovu zasadí toho viru. Jako vlastně 15 let potom, co se ten virus objevil znova. A je to prej 20 let potom, co se stalo v prvním díle. Což je docela dost zajímavý, že to je fakt jako až po takhle dlouhý době. A jako celkem čumem, no, takže 20 let potom, co jsme vlastně jakoby měli právě tu minulou hru. A by the way, zapomněl jsem ještě taky na jednu věc, že jsem vám zapomněl říct, jak tahle ta hra bude vycházet, jak tahle ty videjka z té hry budou vycházet. Konkrétně to máme s Bublou naplánovaný tak, že bychom to zase chtěli vydávat právě obden, jako jsme teďko vydávali FNAFko, takže vlastně dneska je pátek, dneska vychází první díl a další díl můžete očekávat zase v neděli. A samozřejmě pro členy vycházejí videjka prostě den předem z Dying Lightu, ale až od pondělka, sorry lidi, omlouvám se za to, protože jsme to tak trošku naplánovali blbě, vlastně když jsme oznámili tohoto členství, tak jsme vlastně počítali s tím, že bychom to rovnou dali jako hned od začátku, od toho dalšího dne, ale pak jsme vlastně nám došlo, že hej, ale v pátek vychází Dying Light a já to nemám jak přetočit, aby to vyšlo v pátek ještě den před, no toto nejde v tom prostě, no chápem se. Takže řekli jsme si, že videjka den předem budou vycházet jako teda od pondělka, takže omlouvám
se, členům, mluvám se, ale bude to vycházet takhle až od pondělka. Nicméně, jdem se na toho vrhnout a já teda ještě jenom na začátek asi něco nastavím v grafice, protože mně přijde, že tady je ještě motion blur a já to nesnáším. Nice, hned se mi to líbí víc, prostě já nesnáším motion blur. Tak jo, jdem se na toho vrhnout, já teda instantně teda běžím tamhle za tím típkem teda nahoru. Tady máme samozřejmě hned na začátek nějaký ten menší tutoriál, kde se teda učíme skákat, vůbec celkově nějak jako dělat nějaký ten určitý parkour, což my v podstatě už z toho prvního dílu teda jako úplně totálně umíme, takže jo, to jako vím, že to bylo hrozně super, jako by prostě tady ten parkour, to mi strašně bavilo. On se jmenuje Spike, ok, tamhle nahoře, počkej, já mám jako vylez až takhle vysoko, jo, počkej, jak mám sakra vylez takhle vysoko, to nejde vysoko takhle vylez, ne, počkej, je to musím ještě tudy. By the way, co jsem tak i četl, tak jako v této hře hodně budeme chodit jakoby do vejšek, že tam budou jakoby hodně i budovy v tom městě, kde můžete vylez úplně kompletně až nahoru a to se mi fakt jako hodně líbí, takže uvidíme, jak to jako dopadne, pojď nahoru. Thanks. Good to see you, Spike. I mean, how long has it been? Far too long. But don't get all mushy on me now. Come, I want to show you something. Co mi chceš jako ukázat? Kam to jdem? No? It's incredible. Je to neuvěřitelný. Most pilgrims don't last 2-3 years on the road. Are you been kicking around for what? 4 years now? And you're still alive. Už 4 roky doma takhle běháme všude možně, jo. I know, but I'm fucking awesome. Jsem úžasný, já. Pěkně, pěkně, no. Jako ne, že na ten Spike vypadá jako, že už je docela takový jako děda, no, takže jako nedivím se mu. Nový Paříži? Ok, slyším je v pozadí. Ok, proč tady mám jako něco udělat s medem? Prostě i heřmánek. Počkej, nechtěj mě snad naučit teďko nějakou možnost, jak si třeba udělat jako heal nebo něco takového? To by možná dávalo logiku, hele. Kvéčkem... smysl přeživšího. Pomocí kvéčka, OK. Fkem to můžu prohledat. Získal jsem med. A tamhle teda evidentně máme i heřmánek, tak... ne, to je med, počkej. Tak kde je ten heřmánek? Počkej, kvéčkem to teda ještě prohledáme, to je ten smysl přeživšího, to je velmi dobrý. Tady je heřmánek, hele. OK. Ještě nahoře, já ho vezmu. By the way, nevím proč, ale přijde mi jako kdyby tady byl automatický run. Jo, já nemusím ani držet normálně shift. A ta postava normálně automaticky začne běžet, takže to je docela dobrý. To jsem třeba na jednu stranu docela jako ani nečekal, že tady bude automatický běhání. Ale tak why not, aspoň nemusím držet shift jak dement. Takže mám teda všechno, a co mi teda teďko povíš, jak mám tohleto všechno nějak jako dát dohromady? Oh yeah, the one that had that saying. Remember, chamomile and honey are gifts that keep giving. Combine them and lucky you, you just might go on living. No jasně, prostě heal, mám si vykraftit heal, jo. Ale jo, počkej, já jsem dostal léky, schéma, vyrob léky, pomocí ička se dostaneš, jasně. Sačíky vždycky jim najdu na to schéma a tady se mi ukazují přímo jako výrobní součástí, co mám jakoby u sebe. Sačíky, když na to má takhle najedu a rovnou to automaticky vyrobím. Mně se to i ukazuje, kolik toho mám i u sebe, což je jaký dobrý. Tak to rovnou takhle vyrobím. Mám teda 2 hýly u sebe a rovnou to můžu nějak využít, nebo jak? Come on, we're almost there. Koukám jako na háčku, jo, když si dám háčko, tak to je jako heal pod háčkem, tak to je dobrý. OK, tak rovnou jsem si ten heal dal, sice teda koukám, že nahoře mám teda docela dost málo HPček, ale doufám, že třeba ty HPčka se mi postupem času nějak třeba zvýšejí, no, ale těžko říct. To by mě celkem zajímalo, co to je sakra za budovu. Dobré, co mi o tom povíš? No, tak jdem tam, jsem osobně docela dost zvědavej, sledujem Spike'a, no. Říká se, pěkně velká budova, to bych normálně taky chtěl mít takovýhle barák, to vypadá velmi dobře. Hezký hnízdečko, no to je pravda, no jako fakt je to hezký barák, musím se přiznat. A která teda, mně přijde docela dost divný, že nemáme žádný zbraně, nic, jo. Aha, jo, takže jdem to teda jakože prohledat, jo. Cíle chtěl zvan, popníková cesta, prohledej dům, dobře. Kámo, já jsem tak strašně rád, že v této hře je i zároveň automaticky čeština. Že prostě všechno ti to tady takhle přeložej a prostě víš hned od začátku, co se tady všechno děje a nemusíš si to prostě překládat sám o sobě, já jsem tak za to rád. No a já jsem teda vevnitř, nemám automaticky třeba, počkej, otevřít? Aha, nic tady není, no. Ale můžu mít ten smysl přeživšího a rovnou automaticky můžu vidět, co můžu teda prohledat nebo co nemůžu, jo. Ty já tady koukám, že asi normálně budu moct získat hodně ale věcí, kterých jako
můžu nějak jako potom využít na nějaký kraftění, co? OK, máme tady mídlo, dobře, nevím, k čemu mi bude mídlo, maximálně, že to třeba můžu někde potom upustit ve sprše nebo něco takového. A pozor, tady mám dokonce i noviny. 5 years later, who remains Haran? Je, počkej, po 5 letech, kdo si pamatuje Haran? No, že fakt, že jo? Je to takhle jakože 20 let potom, no. Jak jsem říkal. No jo, kdo si pamatuje Haran v dnešní době? Už nikdo, no. Novinový článek 11. října 2020. Ono se to stalo 2020. Ježišmarja. No tak to je fakt super, no. Minulý rok, co? Ta předminulej, do hajzlu. Tě nespojili to s tou koronou. Tady mám nějaký hadry, koukám, tak to můžeme taky sebrat. Máme tady ještě něco, tady máme, koukám ještě tady něco, na to se můžu podívat. No, to je pravda. To je pravda, to je něco jak s koronou. OK, tady můžu otevřít dveře? Ne, je to zamčený, můžu třeba nějak vypáčit? Ne, nemůžu, taky ne. Pojďme, mě by celkem zajímalo, k čemu je tady tohle ta věcička, jak to mám? Jo, takhle otevřít, už to konečně můžu. Nic tam. Proč mě přijde, že jako když tady někoho slyším vevnitř? Yeah, just rats. I think it's time we parted ways. Why? I'm starting to worry about you, and you know our saying. If you're starting to worry about someone, it means it's time to go. What? Jak jakože je čas jako jít? Co to jako je? Mě někdo nechá na pospas, nebo co, jak to mám chápat? Hrozný. Ale dobrý, aspoň si můžeme prohledat dům, takže to je docela jako fajn. Pojďme se mrknout tady sem. Podle mě tady můžeme určitě něco sebrat, něco tady třeba najdeme. Tady máme nějakou bednu. Něco... chemikálie, to je rýže! OK, a co je tady toto? Pryskyřice, taky vezmu. Ještě něco tady, vypadá to, že ten noťas třeba se sebrat ani nemůžu. Je možný taky, že třeba jako vůbec ani lidi už ani třeba nemají žádný elektronický věci, jo. Třeba úplně na to úplně se vykašlali, jo. Ale v tom jako těžko říct, no, protože nevíš taky, jestli ještě mají všichni jako třeba, nevím, elektřinu, takhle, nevím, no, nevím, co to tady je? Prověřit, je to jako chlast, nebo jak to mám jako chápat? Jo, jasně, on ten chlast je prostě otevřený, takže už teďko není dobrý, takže proto jako, proto by ti to zajímalo, dobře, no, co tady toto? Jestli to je... Ježiš, to je tohle. Voodoo, to si pamatuju, že byl kultovní song k tomu Dead Islandu. Ježíš Maria, kámo, to jsou časy. To si pamatuju, že jestli tohoto je jako narážka právě na Dead Island, tak to je docela dost jako hustý. Pro ty z vás Dead Island, to je hra taky se zombíkama, jo, pro ty z vás, co jako jste nevěděli, a to, že se rozmohli zombíci na jednom takovém ostrově. A velmi dobrá hra to bylo, mě to tehdy hrozně bavilo. Nicméně tady mám nějaký obraz. Násy. Taky nechápu, co to je jako za umění, no. Jako a prostě takový to načmáráš nějaký prostě něco na plátno, říkáš si, že to je umění a necháš si za to zaplatit 10 000 milionů. Prostě nepochopíš. Fakt nepochopíš. Co máme tady? Můžu to prohledat? Peníze. OK. A něco tady? Řekni mi ještě něco. Nic. Tak nic. OK. Něco v tejtom klavíru, nebo jak to mám jako chápat? Ne, to se na to maximálně můžu jenom podívat. Nebo ze spoda. Oblast ukrytu, aha, OK, zajímavý, takže my si teda budeme muset takhle jako schovávat různě možně jako i pod nějaký určitý věci. Tady mám nějaký odpadní materiál, to je taky fajn, mrknem se ještě tady do té místnosti, fakt jako já to tady musím prohlédnout kompletně všechno, všechno se prostě hodí, my to pak když tak maximálně můžeme prodat a takhle, prostě jako v Dying Light jedničce, kde jsme taky tam prostě sbírali různý cigára a všechno možný, a pak jsme to prodávali, protože všichni chtějí prostě cigára, že jo, jako v dnešní době cigára jsou velmi důležitá, tady další cigára, kámo, vem to. A je hodně dobrý, že teda ten smysl toho přeživšího můžete používat kolikrát chcete. Což to na to, já to používám během pár sekund furt, jo, což je opravdu dobrý, já jsem za to rád. Tak pojďme otevřít dveře, pojďme teda se dostat dál. Najdem tady něco novýho? I
is heartbreaking. There's nothing like a party to celebrate the end of the world. They died on their own terms. Let's hope we get that lucky too. I'll see what's upstairs. You check out the garden, okay? Okay. Tak nice, tak teda budeme prohledávat teda zahradu, teda jako, ne, že ne, jako velmi zajímavý, jak mají tady prostě takhle jsou úplně, jak jako, že si mohli prostě vybrat smrt, to je na jednu stranu v tomhletom světě je docela fajn, že si můžete vybrat smrt, protože asi myslím, že nikdo z nás by nechtěl být pokousaný prostě od toho zombíka nebo sežraný tím zombíkem, to já bych fakt jako nikdy v životě nechtěl. No dobře, co máme tady, to můžeme taky prověřit, to je nějaká fotka, již to jsou vedle sebe, kámo, manžele, o co že jo? To byli oni dva. Ty, co tady seděj, Ježíš Maria. No, aspoň měli jeden druhý, to, hej, to je taky depresivní tohle, to je hrozný. Už takhle začínáme hned s takovouhle depresivní tématikou, wow. Tady máme nějakého dalšího, koukám, že tady žádná voda tady ani není, nebo trošku jako ještě tady zůstala, ale zajímavý bazének. Tady máme teda taky něco, koukám. Co to je? To byla nějaká fotka, ne? Podle mě. Nevím. Ne, že ne, jo. Teda trošičku vypadá jako Ondra Vlček. Dearest Mary, I'm sorry I ran from you. They say that once the virus makes you turn, you're gone forever. That can't be true. I know you're still in there, underneath all that pain and disease. I'm coming to join you. No more running. God. Ace, come here. Check this out. Velmi pěkně. OK. Wow, tamhle to je asi to město, ne? Předpokládám to kam jakoby půjdeme, ne? Já teda to zkusím nějak projít ještě tady. Koukám, že asi nic jakoby není, ale můžu se nějak dostat teda vejš? Nějak tudy? Mám to nějak projít? Asi nejspíš. Teď tudy si teda dostanu takhle hezky nahoru k němu. Koukám, že on to tady evidentně opět kompletně všechno prohledal. End of the world party, jo aha! Pozor, tak to byla pařba na to, že jakoby jste chtěli skončit s životem. Ježišmarja, to je fakt jako hrozná party, co si budem. Ale zase na jednu stranu chápu to pro ty lidi, jako který vlastně se nechtějí právě stát těma zombíkama a chtějí prostě dobrovolně jako v tomhle případě umřít, je to fakt jako takový fakt jako morbidní jak hovado, ale rozumím tomu. Ne, že ne, já tomu fakt rozumím. Dobré, tak jdem teda za tím Spikem a uvidíme, co teda po nás chce teda, no. Ok, mluvíme. A gift? A gift from the heavens, to be more accurate. I've just found it, by the owner's dead body. May it be of more use to you. Here. It's gone flat. Look at you and your sophisticated palate. Drink. Who would have thought the end of the world could be so peaceful? Yeah, at least until night falls. True. I wish Crane could have seen this. Who? Doesn't matter. I tracked down that guy for you. Počkej, takže to je fakt, že Spike zmáně z Dying Light jedničky? Evidentně jo, já jsem si teďko teda lidi zjišťoval na mobilu, jestli to je reálně on. A jo, je to Spike z jedničky, to si dělá telegraci, to fakt jako by mě nenapadlo, že to je on. Já jsem to právě na začátku jako nějak nebral, ale teďko jsem si právě říkal, že kámo, proč zmiňuje Crane'a? To je právě ten hlavní hrdina z minulého dílu, by the way, pokud jste neviděli právě jedničku. No to je fakt von, takže oh, velmi pěkně, proč si to neřekl dřív? Jakýho chlapka? Já nevím. Dáme jakýho chlapka, nebo proč si to neřekl dřív? What? And you're only telling me now? When I tossed you a beer, thought you guessed right away we were celebrating. The guy's in Villador. Supposedly he knows something about Waltz. Villador. So I'm that close, huh? I got a favor to ask you. You deliver this to Gary? It's on your way. People don't like pilgrims there, but they pay well. And where do people like pilgrims?
Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive. Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly, they're knocking on our doors. All right. But you owe me one. Not just one. So, what about that guy? Well, I talked to him over the radio. He didn't tell me his name. Sounds like he's got something to hide. See that antenna on the hill? That'll help you contact the informant. He'll be listening for you at dawn on a frequency of 140.200 megahertz. Told him he'd hear from you soon. Ok, nevíš, co za to chce, půjdu rovnou do města, dáme toto. What does he want in return? Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free. I don't think that kind of guy exists. What? What about me? You're an old fart who likes racing me, and makes me ask around about his crazy girlfriend. Hey, hey, hey. She's not crazy. Jane's just maybe, well, a little hot-headed. And she's always getting herself into trouble. But if you could get a load of her... Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk. Eyes? I was gonna say eyes. Beautiful. Steely. Huge. Never heard anyone get so worked up about gray eyes. Because you don't know shit about the world, let alone women. Yeah, you're probably right. I'm telling you, I'll finally find Jane. We'll set up a house. We're gonna live there. No one's gonna drive us out. And I'll stop wondering like a moron. I'll drink to that. And that Waltz. What's his deal? Is he family? No. Not at all. Then why are you looking for him? Will you tell me sometime? Yeah. Yeah, one day. Well, my time's up. So when will I see you again, huh? In another 2 years? Maybe. Take care, man. I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for. And remember, 140.200 megahertz. At dawn, the guy's waiting for you. No, takže za Úsvitu máme zároveň teda špinavou pálku, vzácnou jednoruční tyč. Pěkně, můžu s tím má flákat? Můžu už konečně, tak to je fajn. A dobře, takže tohoto byl teda lidi Spike. Jo, jsem rád, že jsme teda tady hned na začátku měli někoho z prvního dílu. A je docela zajímavý jako, že si pamatuje právě i Crane a podobně, ale... Jakože celkem jako zírám, fakt jako zírám. No, dobře, takže já se mám teda teďko dostat tamhle právě k té věži. A musím tam teda si jít komunikovat asi s tím nějakým tím Volcem, což evidentně bude teda nějaký týpek, který asi nejspíš ví něco o té naší sestře, pokud to tak dobře chápu, kterou právě jakoby tady jako hledáme, podle mě my se za chvilku jako dozvíme, že opravdu hledáme tu jako naší sestru, ale pomocí tabu jsou aktuální, jasně, tamhle, dostane se k vysílací anténě, no jak se mám sakra tam dostat jako, to mám jako obskákat nějak, nebo... Já třeba jako fakt teď nevím, jak mám se skákat dolů. Už to vidím, že tady se skočím dolů a prostě budu instantně mrtvej. Počkej, proč jsem teďko slyšel ty krásy nějakého zombíka? To se mi vlastně nelíbí, no tak doufám, že to dopadne ještě dobře. Ale jo, tady už můžu jít dolů. Kámo, proč slyším čím dál tím víc? Možná, že tam někde v tom baráku budou zombíci, já už to úplně totálně vidím, ty kráso. Počkej, to bylo tamhle odsud. To bylo z jiný strany zase. No tak teď uvidíme. Tak jo, počkej, já to tady teda trošičku teda prohledám. Samozřejmě heřmánek, tady máme nějaký věci, které můžu prohledat, jestli tady třeba náhodou není nějaká pryskyřice. Samozřejmě další medík, ten si samozřejmě taky vezmu, ještě děkuju. Jo, vzor, pán první zombík, dobrý den. Nice. Hned na začátek to takhle si tady jako podám, jo. Pěkně, a dobře odletěl. Jibuzo, další, tak jo, pojď. Jdem se tady pomalu, ale jistě naučit prostě flákání do zombíků, takže instantně pohoda, hej. Vážně si musel spadnout nějak takhle, jak dement. A, tamhle další. Tak pojď, to pojď. Já se tě neboj, oh!
To bylo velmi pěkně, aha, další to, úl, děkuju. Je hrozně fajn, že vždycky můžete i jakoby prostě ty týpky, ty zombíky prohledat, to se mi vždycky na tom strašně líbilo, protože z nich můžete právě sebrat nějaký věci. Vlastně vždycky třeba nějaký coiny nebo něco takovýhleho, prostě to se vždycky hodí, že jo. Já se mrknu ještě samozřejmě dovnitř, protože nikdy nevíš, co najdeš prostě vevnitř. Samozřejmě nějaký takhle, hele, odpadní suroviny a takhle, to prostě se všechno hodí, že jo. Barák jsem plus minus teda prohledal, já myslím, že jsem tam našel úplně kompletně všechno, že už asi v baráku jako nic nenajdu, no vidím, že tam vůbec nic není. Tady na malou teda taky koukám, že vůbec nic není, takže já se asi teda vrhnu zase zpátky tam, kam odkutnu, kam bychom teda jako měli jít, že jo. A uvidíme, já se mrknu, nemám náhodou třeba i nějakou jinou tu trubku, protože mám takovej dojem, to je tohoto, to je špinavá pálka a tu mám teďko, ne, že jo? No jinou nemám, takže dobrý, já jsem se právě říkal, no, je škoda, že nemůžu mít nějakou jinou. A počkej, koukám, že my si dokonce tady budeme moci si dávat na sebe nějaký určitý armor a mám tady potom zbroj z vybavení, jo. Aha, zajímavý, takže budeme na sebe dávat prostě samozřejmě armor a podobně a budeme si muset jako to vždycky upravovat nějak, no to potěž pán Bůh, to zase bude, jo. Je, další, nazdar. Pojď sem. A, musela odpadnout do vody? Jak jsi se měl legraci, to mám bez sebou plavat. A ještě u sebe nic ani neměla, no to je fakt úžasný. Je tam ale nahoře? Něco? Ne. Nemůžu to prohlát, nemůžu. Počkej, já mám jít jakoby takhle tudy nahoru, jo? Já musím vylézt tady po tom autobusu nahoru, hej, tak to je nice, že můžete takhle lézt po autobusu jako vertikálně. To se mi fakt jako líbí, takovýhle lezení. Počkej, já musím teda tamhle. Okay, kudy, kudy teďko? Tamhle? O, jasně, římsa a takhle můžu hezky pomalu, ale jistě vylézt nahoru, tak to se mi hodně líbí, to je velmi dobré. Už jsme zase na dálnici, já koukám, že Villador za 2 kilometry, ok. Takže 2 kiláky a měli bychom teda tam snad nějak jako bejt, no. Ne, kolik jich tam je, kámo? Nepřibližuj se k hry, začumí, jak se probudí. Kámo, kolik jich tam je, to si děláš legraci, ne? Nech jsou všichni dole. Wow. No to je pěkně nechutný, teda to jsem teda hrozně rád, že tady máme nějakou cestu skrze tady tohleto, tyjo. Protože, ne? Ne, neříkej mi, že se probudil. Ne. Popovaž se, jdu tady tudy. Obešel jsem je. Vypadá to být v pohodě, já v to doufám. To by dopadlo docela špatně podle mě, kdybych je hned probudil takhle hned na začátek, protože jako to nechceš jen tak. Hele, dokonce tady máme hned na začátek takovouhle věc, můžu ji zapálit. Počkej, já to zapálím. A hop, hoď to tam. Vemte si to a zdrhám. Pěkně. Teď jen doufám, že mě nikdo tam neuslyšel nebo neviděl, nebo chápem se prostě, radši zdrhám. Nicméně, já bych dneska ještě lidi chtěl teda jakoby doběhnout právě k té vysílací věži. Abychom se teda jako někam dostali, tam teďku teda můžu jako přeskakovat. Abychom teda jako zjistili, co teda jako ten týpek nám jako chce právě. A doufám, že teda to nějak jako zjistíme, uvidíme. Ježiš, teďku mám tady přeskakovat přes nějaký kůly, pěkně. Oh, já toto přeskakování se mi hodně líbí, že jsem fakt musel takhle dávat space a podobně. To je velmi zajímavý. A mně hrozně přijde, že ten týpek, teda ten Aiden, je hrozně takovej zpomalený, ještě takový nevycvičený, když tak blbě řeknu, protože ty krása, on tady jde sice přes, jo, další úl, díky. On chodí prostě přes ty žebříky, tady přes ten žebřík, tak jde úplně totálně jako zpomaleně a zároveň se mu ubírá i ta stamina, je to prostě úplně takový jako, si říkáš, kámo, jak ti můžeme ubývat stamina, když jsi na žebříku, no, nevím, takový zvláštní mi to přijde. OK, tak jsme se teda dostali teda někam zase dál. Zároveň se mi to tam ukazovalo, že tady tohle je teda prej jako národní park, kde momentálně se nacházíme, což je docela zajímavý. Moc se, že tady byl nějaký zombík v té jeskyni, já už bych to úplně totálně viděl. Vůbec bych se tomu nedivil. Jo, tak není v jeskyni, ale je tamhle. OK, můžeme provést skop. Potěše. Fusrodák. Kámo, úplně Skyrim, to je úplně nejvíc. Jestli teď se dostaneme tady tudy a koukám, že už teda začíná být pomalu, ale jistě prostě, jak to říct, konec dne. OK, tak to jsem nečekal. A já jsem teda dostat tamhle k tomu houpací lanu a přeskočit tamhle sem. Oh, parkour úroveň zvýšená. Pěkně, tak máme tady i ty úrovně zase znova, takže si to můžeme nějak vylepšit, díky. Jo, a začínáme teda tím, že bychom si tady dali takhle krásně skok do výšky, aby jsme si to teda nějak jako vylepšili, jo. Podržením skočíš výš, takže pěkně. A kurňa, ale vyskoč, dobrý, už jsem tam, skvělý. Okej. Okay. Tak jsem rád, že už můžu konečně takhle jako vyskakovat ještě vejš a třeba i potom můžu ještě vyskakovat vejš, třeba se ještě nějak budu moct potom upgradeovat, těžko říct. No, je čas někam se schovat, to je pravda, no.
Lepší už to nebude, takže jo, počkej, schovám se teda tady, cíl aktualizovan. 16 metrů, ok, tak já se schovám asi nejspíš tady, ale teda nevím, jak tam teda úplně kompletně vyskočit. Možná skrze tohleto, to by možná dávalo logiku, ne? No jo, jenže jak se mám kámo dostat třeba tam k tomu úplně totálně, třeba jako teďko vůbec, jsem tam. Jsem to takhle pěkně obskočil, tak to by mě třeba vůbec nenapadlo, co to je tady sakra tohleto, proč je ta krev? Ok, to můžeme sebrat všechno, já si jenom v rychlosti teda mrknu na to, co bychom tady teda mohli sebrat. Rýže, alkohol, díky. No ale musím si dávat teda pozor, co tady teda jako uvidíme, to je ošuntěný sekáček. Ojojoj, počkej, to si vezmu. Já to tady ještě kompletně teda všechno prohledám, jestli tady třeba náhodou něco nenajdu. Jasně, zavřený dveře, no klasika. Co třeba tady, aha, tady to není klika, dobře, tak není problém. Tady máme něco na prověření. Jo takhle, o což je tam na té druhé straně něco je? Pojďme to dát teda na druhou stranu, dělej, podtáhni to. A teď tím pádem by to mohlo být jako bezpečný místo na přespání asi, no. Počkej, tohle je vysílací stanice? Aha, a já myslím, že vysílací stanice máme úplně někde jinde, no, tak nevadí, hele, toto si samozřejmě vezmu. A počkej, toto teda mám jako otevřít, nebo elektronické součástky, jasně, 17 metrů, tak WTF, kam mám teda jít teďko? Mám nahodit generátor někde venku, nebo jak to mám chápat? Zapni elektřinu v domě, jasně, takže ta elektřina, to bude tady někde tady pod tím, ne, nebo zatím spíš. No, no jasně, je to staknutý. Co to kurňa je? Co to je kámo? Některé nepřátelé použijí silové útoky, které způsobí masivní poškození, mohou tě srazit k zemi. Já si jsem se naučil jako, že mám používat úhyb, když na mě jako někdo bude jako chtít vyskočit, jo? No tak to je fakt skvělý, no. Takže někteří nepřátelé na mě takhle bude totálně jako skákat, no to chceš. Tak pojď, ty zmetku. Ty půjdeš jako první. Tak možná taky nepůjde. Musím zabít ty zombíky. Kompletně, sice jako HPček mám jako hodně ještě. Kurňa, ale já nemám žádnou staminu, to je pěkně v řiti. Dobře, takže nejdřív zombíky zabijeme všechny komplet. A už jenom jeden. A teď jenom tady tohohle jednoho skákajícího zmetka. Ty zmetku, pojď sem. Jo, ty to nejseš ty. Dělej, cípni, cípni. Mám ho. Kámo, co to bylo za zmutovanýho zombíka? To jsem fakt jako nepochopil teda. Dobrý, nějak jsem teda prohledal kompletně všechny zombíky, moc mi teda HPček neubrali, skoro jako nic moc. Nicméně tady to teda nemůžu otevřít, protože jsou nepřátelé v oblasti, ale jo, a vy jsou tam ještě dva, koukám. To jsem si vůbec toho nevšimnul, no. Tak a už jsou teda snad kompletně, teďko jsou všichni mrtví, tak skvělý. No, to bylo těsný, to máš teda pravdu, no, teda jako ne, že ne, jako tolikhle zombíků najednou jako zabít, jako celkem v pohodě, abych řekl, no. Kterém otevřít a konečně teda jdem nahodit ten generátor a zjistíme, co se tady teda reálně děje. Nice. Tak, co tady máme, ukaž to. Ok, nahoď to. Dělej. Nahoď to. Dobrý. Takže elektřina jede. Je dobrý, že tady máme teda, že tam je vůbec benzín, to se spíš jako celkem divím, co si budem, protože nikdy nevíš, jako tady, oho, sekerka. Tady jako ani nemusela být elektřina žádná, jako, fakt jako nemusela. Proč tady hasičák? Proč mi to ukazuje, že bych si měl vzít hasičák? Můžete mi to vysvětlit? Já třeba nechápu. Tak pojďme teda dovnitř, já teda samozřejmě zavřu dveře, protože to fakt jako nechcete mít neustále takhle otevřeno. Kámo! Kámo, tady to je pěkně teda úplně krvavý, takže pěkný. Seberem teda ty nejdůležitější věci, co tady teda můžeme jako pozbírat. Všechny možné součástky jsem si teda pozbíral tu nahoru a zapnem teda tu vysílací stanici. A uvidíme, co se dál bude dít, jo, to bylo takhle zamčený. To jsem právě nevěděl, jsem si právě říkal, jako co to, že nemůžu takhle ze spoda. Bezpečné zóny, právě si ti prořil odemknul první bezpečnou zónu, která ti doří svou síť oživovacích bodů, to je docela dobrý. Takže ty bezpečnostní zóny jsou takhle vybaveny tím UVčkem, aby jsme teda měli jako bezpečný, vypadá, ty zombíci nemají rádi to UV světlo, to víme už jako z minulého dílu, že jo.
A dobré, tak já to teda seberu, tady všechno, to je hráčova skrýž, aha. Dokonce i nějaký bonusy tady mám jako z předobjednávky, to je taky docela dobré. Bonus, co to je? Artefaktový spotřební předmět? Vůbec třeba jako nevím, co sakra je tohle ta věcička, ale nevím, hele, tady bádivej mám i dokonce oděv. Jo, dá se si to jako vybavit, to, že evidentně mám jako na sobě už nějaký nový oděv, to je docela zajímavý, no, ok, why not, pohoda. Ještě něco jiného tady můžu sebrat, vypadá to, že spíš asi ne, ale jo, cigarety jsem si nesebral. Tak tady to teda použijem a jo, jdem se s ním pokecat. Máme tam teda dát nějakou samozřejmě tu frekvenci, což bylo 140 na 200, to vím, si pamatuju. This is Aiden, over. Anyone there looking for a pilgrim? Over. I guess I have to wait until morning. Jako myslím si, že asi jako jo, protože jako samozřejmě on nám říkal právě 140 na 200. Tak jako maximálně můžu jako zkusit i nějaký jako jiný, anebo prostě odejít. Já myslím, že to byla páta 140 na 200, jako na 100% to žádná jiná nebyla. Tak já dám odejít. Prostě neříkej mi, že jsem tak blbej, že jsem tam dal jinou frekvenci, ale mělo by to být 140 na 200 a hlavně to mělo být právě jakoby ráno, takže na 100% prostě teďko musíme jít spát. Wait here. Nothing good will come of this. Have you brought 12346? We were supposed to take the patients back to the city. Don't worry. They'll let us go soon. Edie, I'm scared. I'm here with you. You're safe with me. We'll always find each other. Fire! Fire in the lab! Aiden, this way! Mia!
time to contact the guy Spike was talking about. Takže tady jste mohli vidět právě Aidenovu minulost, že teda on teda měl svoji sestru Miu a evidentně s tou sestrou na nich byly dělaný nějaký pokusy. A dělal na nich teda pokusy nějaký doktor Waltz? To je jediný, co jsme teda zjistili. Nevím proč, ale ten Waltz mi přijde jako, že to nějaký podobný jméno, který jestli jsme už náhodou někdy v minulosti neslyšeli, ale těžko říct. Je možný, že se mi to jenom nějak jako plete, no nevím, těžko říct, schválně napište do komentářů, jestli si to nějak třeba pamatujete. Tak či tak, já teďko jenom udělám ještě tady tu frekvenci a pak to dneska už ukončíme, protože to video je fakt jako hodně dlouhý a bubla mi určitě na 100% zase zabije, že proč je to tak dlouhý, no už to peznám. This is Aiden. I'm on frequency 140.200 megahertz. Hello? Aiden? Yes. I was supposed to get in touch with you. I thought you'd change your mind. Why are you looking for Waltz, Pilgrim? To find someone else. Her name is Mia. 15 years ago, we were in a hospital together and... I know who you're looking for, Aiden. You want to know why Waltz was doing those experiments on all of you? Why you are stronger, more durable than others? I just want to find Mia. I've been looking for her since I left the survivors' camp. Can you help me or not? Maybe I can. Let's meet, Pilgrim. Where and when? Entrance to the metro tunnel by the bay. You can get inside the tunnels through an open GRE hatch. I'll meet you there. I take it you're not doing this for free. I have to leave the city, but I won't make it on my own outside. Take me to New Paris, and we're even. Along the way, I'll tell you everything I know. Over and out. Wait! I have to at least know if she's alive. She's alive. I'm going to the rendezvous. I'll see you later, Aiden. Pěkně, takže jsme aspoň zjistili, že teda Mia, naše sestra, žije. Nádhera. Tady si myslím, že bychom to krásně mohli dneska ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo. Tady by to krásně opět stačí, kámo, úplně takový fakt jako hodinový díl, když to tak vezmu, protože já teďko natáčím fakt hodinu. Takže ono to ve finále bylo mít třeba jako daleko míň, ale no, chápem se. No, uvidíme se. Já myslím, že to je krásně jako hezký úvod a uvidíme se prostě v neděli. Doufám, že se těšíte na další díl. Tak jo, se mějte a uvidíme se. Čus.